reportážní video. Takže první si to prostrčí, tak? Zapálíme plamen, jo? Nejdřív pouštíme kyslík a pak plyn. Vezmeme si tady škrkátko a normálně škrtneme. Seřídíme. Ne moc. Tak. Si to seřídíme, nesmíme mít ostrou špičku a nesmí být metla. To je tady. Dáme tam trochu kyslíku a trochu dáme plyn. Ubereme i kyslík. Přidáme. Sám kyslík, tak by to mohlo být dobrý. Kontrolujeme. Jak se to rozvíjí. Nasadíme ochranný brýle, to je důležité. Na to pozor, aby se nesladilo. Drát, já už ho mám zahlý, ale ukážu vám to i na druhé straně. Je to jedno. Nahřeju a zohnu. To je na tom těžký. Je na to. Musíme si pořádně nažavit matroš. Jak nenažavíme matroš, tak to neprovaříme. A bude to vypadat tady jak u pana Kocmana. Musíme tady dělat lázeň, vidíte to všichni, jo? Tak a pomalu a tam přidávám drát. Tak. Musím to tady takhle nahestuju. A tu ručku tam musíš pořádně držet. Samozřejmě, to až potom. Tak, teďka mi nějaký kripl. Teď bych mu já správně spálit brýle. Tak znova, jo? Vážení diváci. Určitě kyslík a plyn. Krkátko a škrtnut. Tak. Přesunu. Tak mi nějaký kokot vypoklí. Na koček. Přesně tak to nemá vypadat. Kdyby šel víc trafil. Hlavně. Rozmnožování všichni. Máš štěstí, vole. A vítejte zpět, vážení diváci. Pokračujeme dál. Otočím, jo? Hlavně to musí být, to je důležité. Za 10-2. Oha. Velká vody. Myslím si to, aby vyzval nějaký komplet. Teď by to mohlo jevnout. A je to. Ale na to dál. Klíně, pomalu, ne zbrkle, ale opatrně. A brýle na sobě. A důležitý jsou i rukavice. Kvalitní hlavně. Kvalitní, tady, značkový.
A jeden. Musíme nahřívat spodní část. Ale to je tam kyslík. Nestál bych tak blízko s tím pořádku. Nevadí. A jeden moši, a zobu. Ano. A zobu. Tak. Musí to být dobře provařený. Dobře uvařený. Prostě ten hovno a jít dál. Jo. Kde se stala chyba? Co? Kde se stala chyba? To byla ukázka, jak to nemá vypadat. To může všechno stát, když smažujete špatně. Market píčí. Byla za dvě oči tady jeba. To byla dobrá mrda. Konečně se to povedlo natočit. Kolem 7. Kolem 7, ty natáčíš tak dlouhý video. To bylo instruktážní. Instruktážní video. Tak to potom, jo. SOU a SUS. A musíme do toho takovou teplou hudbu, to je vždycky u těch trašer. Jo, no. Ale zase ne moc nahlas, aby to šlo slyšet. No tak jasný. Dám. Jo, jsem Problémy s vedením. Zobem, furt zobem. To jsem zapomněl dodat, díky kolegu. Hrušku správně držíme, ano. Reby nebo France? To bude mrdá, vole. A jdu pryč, to zakon zase, vole. Jaký mám strach, hoši? Ty už byl strán nahřívat. To nemá být.
ho tady furt co, že jo?